Jmenuji se Jiří Trojan a je mi 22 let a pocházím kousek od Zlína. Za dobu, co hraju hry, jsem to vystřelil opravdu hodně, ale mezi první hry, co jsem jako hrál kompetitivně, patřilo League of Legends. To jsem hrál tak 2 roky, ale kvůli komunitě mě to přestalo bavit a přešel jsem na Counter-Strike v roce 2015 plus minus. A po roce a půl si mě všiml banky a oslovil mě, jestli bych nechtěl hrát ze subu. Ze subu jsem hrál tak 3/4 roku a podařilo se nám vyhrát Legend Series z Hamburku a byli jsme druzí na Point Final. Ještě když jsem hrával CS, tak jsem občas hrál Arma 3 Battle Royale mod, který vyráběl PlayerUnknown. A potom, co jsem skončil s CSkem v listopadu 2017, tak jsem přešel na PUBG, protože mě ten mod v Armě hodně bavil. A PUBG hraju už teďka skoro 2 roky, v listopadu to bylo 2 roky a doufám, že se nám to na mečer povede. Moje pozice v týmu je fragger hlavně a ještě caller až k tomu late gameu. Vy se co dělá oko, ty vole. Oko takzvaně zahlédl Fina a došel si pro něj. Můj oblíbený setup je mini s osmičkou a M4 s holem a angle gripem. Mezi můj nejoblíbenější zahraniční tým patří Moonwolf a oblíbený hráč Washout. Mezi mé koníčky patří asi hlavně hraní her a teď jsme ještě se spolužákama ze školy začali chodit cvičit, tak bych řekl, že to je taky můj koníček, ale uvidíme, jak dlouho mi to vydrží, tak znova. Mimo hraní se ještě věnuji škole a mezi koníčky bych mohl říct maximálně cvičení, které jsme teďka začali ze spolu... No tak dej tam to předtím.